Může koronavirus negativně ovlivnit trh s nemovitostmi v České republice? Je momentálně vhodná doba na koupy nebo prodej nemovitosti? Poklesnou ceny nemovitostí v souvislosti s aktuálním šířením nákazy v České republice? Pokud vás zajímají odpovědi na všechny tyhle ty otázky, zůstaňte u videa, sledujte dál. Moje jméno je Radim Kučera a vítám vás u tohoto video speciálu na téma koronavirus a nemovitosti v České republice. Jsem realitní makléř a developer, takže vám řeknu svůj názor na to, jakým způsobem by tahle ta nemoc, jakým způsobem by tenhle ten virus mohl ovlivnit trh s nemovitostmi v České republice. Pojďme na to. Pokud máte na Facebooku v přátelích nebo máte zalajkovanou nějakou stránku realitního makléře nebo někoho, kdo se pohybuje na realitním trhu, dost velká část mých kolegů už vydala nějakou svoji predikci. Dost často v tomhletom smyslu. Ceny nemovitostí poklesnou, realitní trh se zhroutí, realitní bublina praskne. Přijde realitní krize, přijde finanční krize. Prostě přijde jedno velký špatný. Tady vidím velký špatný. Pojďme se teda podívat na argumenty, proč si myslím, že trh s nemovitostmi spadne na ceně. Proč si myslím, že momentálně vzhledem k aktuálně šířící se nákaze začnou klesat ceny nemovitostí. Důvod číslo jedna, proč si myslím, že nemovitosti začnou klesat na ceně, je poměrně jednoduchý. Určitě už jste si všimli, že s aktuálním vládním opatřením spousta podniků zavřelo. Spousta drobných živnostníků přišlo o práci, hospody jsou zavřené, obchody jsou zavřené, spousta věcí nefunguje tak, jak je zvykem. A tihleti lidé tím pádem nemají tržby, nemají příjmy a pokud pracují sami na sebe, tak to napřímo ovlivňuje jejich finanční situaci. Pokud zaměstnávají někoho dalšího, tak to v důsledku ovlivňuje i finanční situaci těchto zaměstnanců. Co se snažím říct je, že v momentě, kdy zavíráme obchody a lidé nemají práci, tak nemají ani příjem. Respektive v brzké době nebudou mít příjem. Například firmy nebudou mít na to, aby vypláceli výplaty svým zaměstnancům. Což samozřejmě velmi negativně ovlivní ekonomickou stabilitu v rámci České republiky. Spousta lidí nebude mít na to, aby splácela úvěry. Celá řada lidí si napůjčovala peníze na to, aby si mohli pořídit nemovitost, aby si mohli zajet na dovolenou, aby si mohli koupit auto. Tahle ta veselá doba může momentálně na nějakou dobu skončit, protože spousta lidí přichází o příjem, ať už ze své živnosti nebo ze svého zaměstnání a tím pádem nebudou mít na to, aby spláceli úvěry, které si u bank nabrali. A z toho samozřejmě plyne i to, že budou muset začít prodávat nějaký svůj majetek a tím pomalu narovnávat situaci na trhu, kde až donedávna naprosto převažovala poptávka nad nabídkou. Nemovitostí bylo nedostatek. A poptávajících bylo všude spousta. Tahle ta situace by se teoreticky mohla narovnat tím, když lidé nebudou mít na to, aby spláceli svoje úvěry, uvolní svoje nemovitosti zpátky na trh, nabídnou je k prodeji a v rámci toho, aby nemovitosti prodali co nejrychleji, protože potřebují řešit svoji situaci dnes a ne třeba za 3, 4, 5, 6 měsíců, nabídnou ty nemovitosti za nižší cenu, než je momentální tržní. No a pokud tohleto udělá více lidí současně, tak se stane to, že tržní cena nemovitostí se sníží, protože na rázem bude poměrně široká nabídka nemovitostí, které budou inzerovány za nižší cenu a tím pádem kupující budou mít z čeho vybírat. Když to shrnu, na jedné straně stojí firmy, které nemají tržby, uprostřed stojí zaměstnanci, kteří nemají výplaty a na konci stojí nemovitosti, které se musí prodávat, protože je nikdo nesplácí v bankách. Důvod číslo dvě, proč si myslím, že ceny nemovitostí by mohly v souvislosti s šířením nákazy koronavirem klesnout, je ten, že lidé jsou doma, šijí roušky a nemají čas vydělávat. A taky nemají čas chodit po prohlídkách a nakupovat nemovitosti. A nejenom to, v souvislosti s vládními opatřeními to ani dělat nesmějí. Nemáme vycházet nikam, kde to není nezbytné a prohlídky nových nemovitostí ke koupi rozhodně nejsou nezbytné, takže tohle to není argument pro to, abychom vycházeli ven a potenciálně šířili nákazu. A přesně toto velmi negativně ovlivňuje aktuální poptávku. Některé realitní servery evidují až 80% pokles realitní poptávky na trhu, což by mohlo znamenat, že prodávající, kteří potřebují rychle prodat svoje nemovitosti, budou nuceni sejít s cenou dolů, tak, aby se zalíbili trhu a doufat, že se jim nemovitost podaří i v dnešní šílené době prodat.
To znamená, svým způsobem vláda svými opatřeními teď na nějakou dobu zajistila to, že nebude dostatek kupujících a že nebude dostatek zájemců, kteří by mohli chodit po prohlídkách a mohli kupovat, což by mohlo vést k poklesu cen nemovitostí. Třetí důvod, proč si myslím, že by mohly poklesnout ceny nemovitostí, je Airbnb efekt. Co to je Airbnb efekt? Airbnb efekt je situace, kdy si zejména v Praze spousta majitelů nakoupilo byty za účelem krátkodobého pronájmu, například přes platformu Airbnb. A díky tomu, že ale česká vláda uzavřela hranice poměrně neprodyšně a zásadním způsobem poklesla poptávka po krátkodobém ubytování, které je mimochodem zakázané, tak spousta těchto majitelů, kteří byli zvyklí inkasovat příjem z pronájmu bytu, bude na nějakou dobu momentálně bez příjmu. Což může být problém zejména v situaci, kdy tihleti lidé nakoupili svoje byty na hypotéku. K čemu to povede? Může to vést ke dvěma scénářům. První z těch scénářů je, že se tihleti majitelé pokusí svoje byty krátkodobě pronajmout. Tohle to je podle mě pravděpodobnější situace, kdy ten krátkodobý pronájem formou Airbnb se překlopí na nějaký středně až dlouhodobý pronájem na omezenou dobu, řekněme na půl roku až rok, a majitelé těchto nájemních bytů se budou snažit překlenout tu šílenou cestovatelskou situaci pronájmem místním lidem, pronájmem cizinců, kteří zde jsou v České republice už momentálně zasídlení, a prostě pronájmem klasicky na trhu dlouhodobých pronájmů. A stejně jako u varianty prodej, v momentě, kdy potřebují peníze rychle na to, aby splatili už třeba následující splátku hypotéky, protože řada lidí třeba žije od výplaty k výplatě, tak v ten moment se pokusí ty byty pronajmout za co nejnižší cenu, tak aby se obsadili pokud možno okamžitě, což na nějakou dobu stlačí ceny pronájmů dolů. No a druhý scénář, jak by to mohlo dopadnout, že tihleti lidé se budou bát pronajmout svoje byty dlouhodobě a budou se je snažit prodat. Což zase se nacházíme zpátky v té původní situaci, že někdo nemá na splátku hypotéky a bude nucen svůj majetek prodávat a na to, aby ho prodal rychle, potřebuje prodávat za nižší cenu, a jsme zpátky, kde jsme byli, budeme tlačit ceny dolů a bude se zvětšovat nabídka, která byla až do nedávna poměrně hodně omezená. Pokud bych dnešní video ukončil tím, co jsem právě řekl, tak si myslím, že jsme na 100% všichni přesvědčení o tom, že ceny nemovitostí poklesnou. Ale ta situace není tak jednoduchá. A já vám teď představím argumenty, proč si myslím, že cena nemovitostí zůstane na své původní úrovni, anebo dokonce povyroste. Tady jsou. Jako poslední argument pro pád cen nemovitostí jsem použil takzvaný Airbnb efekt. Efekt toho, že byty z krátkodobých pronájmů se teď nárazově objeví ve velkém množství na trhu. To je sice pravda, ale tahle ta pravda má několik háčků. Prvním z nich je, že bytů na Airbnb je podle odhadů v Praze přibližně 11 000. Bytová potřeba v Praze ale každý rok přesahuje 50 000. V Praze by mělo ideálně vzniknout každý rok 50 000 nových bytů, aby se uspokojila poptávka, která po bydlení v tomto městě je. A to se bavíme jenom o Praze. Vůbec se nebavíme o ostatních městech, kde Airbnb efekt bude zcela minimální, protože ve většině dalších měst Airbnb prostě nefunguje. V Brně a v Ostravě ještě dejme tomu, možná třeba v Českém Krumlově, kde funguje turismus, ale tím nám nabídka Airbnb tak nějak končí a v žádném z dalších měst nebude mít tenhle ten efekt tak velký vliv jako v Praze. Další věc je ta, že ano, máme v Praze 11 000 bytů na Airbnb, ale řada jejich majitelů ty byty nepořizovala pomocí hypotéky. Pořídili je za hotové peníze. A tihleti majitelé ano, sice teď na nějakou dobu přijdou o svoje příjmy, ale nebudou nezbytně nuceni ty byty prodávat a nebudou nuceni je nabídnout na trhu. Prostě se třeba rozhodnou počkat a přečkat tuhletu situaci, byť třeba s neobsazeným bytem po nějakou dobu, ale rozhodně je to nebude tlačit jako ty, kteří si pořídili svoje byty pomocí hypotéky. 11 000 bytů opravdu není příliš velké číslo, takže proto si myslím, že Airbnb efekt zdaleka nebude mít takový vliv na ceny nemovitostí, jak si někteří myslí. Druhým důvodem, proč si myslím, že ceny nemovitostí zůstanou na stejné úrovni anebo budou mít potenciál ještě růst, je vliv snížení úrokových sazeb. Určitě jste si všimli, že inflace v posledních dnech dosáhla téměř 4%, což se samozřejmě vůbec nelíbí České národní bance, která se snaží dlouhodobě držet inflaci někde mezi 2 a 3%.
a tím pádem by měla logicky začít realizovat kroky k tomu, aby inflaci stáhla na původní úroveň. To naše banka zpravidla dělá tak, že zvedá úrokové sazby, které se potom promítají do úrokových sazeb běžných spotřebitelských úvěrů, například hypoték. Dokonce se spekulovalo o tom, že úrokové sazby by měly v nejbližších dnech vzrůst o přibližně 1 až 1,5%. Což by samozřejmě způsobilo v dlouhodobém horizontu významný pokles poptávky a tím pádem i pád cen nemovitostí. Ale stal se přesný opak. Česká národní banka totiž v pondělí vyhlásila, že snižuje úrokové sazby o 0,5% bodu. Stal se tím pádem přesný opak toho, co si všichni mysleli. A úvěry jsou dnes dostupnější než kdy dřív. Úrokové sazby na hypotékách zase budou klesat a tím pádem umožní hypotékám být dostupnější pro širší masu lidí. Tím pádem vznikne větší poptávka po nemovitostech a všichni tihleti poptávající půjdou kupovat svoje nemovitosti a budou tlačit ceny nemovitostí nahoru. Třetí důvod, proč si myslím, že ceny nemovitostí zůstanou na své úrovni anebo budou mít potenciál růst, jsou opatření vlády České republiky. Ano, vláda sice řadě lidí znepříjemnila podnikání, řada lidí díky krokům a opatřením vlády přijde o svoje zaměstnání nebo na nějakou dobu přijdou o příjem. Na druhou stranu vláda se snaží těmhletěm lidem vycházet maximálně vstříc, a to například tak, že vláda umožnila odklad podání daňového přiznání a splatnost daně z příjmu právnických a fyzických osob až na začátek července. Tímhletím krokem v podstatě drtivé většině lidí v České republice poskytla bezúročný úvěr na dobu 3 měsíců. Proč bezúročný úvěr? Protože když vyděláte peníze a po 3 měsíce je nemusíte danit, získáváte 3 měsíce na to, abyste s nimi mohli volně disponovat a až za 3 měsíce tu daň reálně musíte zaplatit. Tím pádem spousta firem a lidí má teď k dispozici na 3 měsíce peníze, pomocí kterých může třeba překlenout tuhletu těžkou situaci. Současně bavili jsme se o tom, že hlavním tahákem pro cen nemovitostí dolů bude to, že lidé nebudou mít na to, aby spláceli svoje úvěry. Spousta bank ale vyjde svým klientům vstříc v tom, že jim odloží splatnost některých úvěrů, což samozřejmě povede k tomu, že nebudou nezbytně tlačení a nuceni k tomu, aby okamžitě prodávali svoje nemovitosti a tím pádem to množství nemovitostí, které se uvolní na trh, nebude tak masivní a nepožene cenu tak moc dolů. Naopak, pokud nemovitosti budou na trh přibývat postupně, nedojde k propadu cen a ty ceny se udrží na aktuální úrovni, protože, jak už jsme si řekli, došlo ke snížení úrokových sazeb, poptávka by teoreticky nemusela příliš opadnout a ceny by se mohly udržet plus minus tam, kde jsou. A čtvrtý důvod, proč si myslím, že ceny nemovitostí by mohly zůstat, kde jsou, anebo dokonce růst, je ten, že stavebnictví, jakkoliv je momentálně rozjeté, nebude takhle rozjeté do nekonečna. Řada lidí totiž dost možná nebude mít peníze na to, aby stavěla nové nemovitosti. Nebudou se stavět domy, nebudou se stavět developerské projekty a tím pádem přestanou přibývat nové nemovitosti na trh. I v souvislosti s aktuální situací. Spousta lidí vidí aktuální situaci jako velké riziko a nebude chtít pouštět peníze ven a investovat do výstavby. Tím pádem neporoste nabídka nemovitostí a pokud je malá nabídka a stejný počet poptávajících, stane se to, že ceny porostou. Všechno, co jsem napříč tímhletím videem řekl, je samozřejmě můj osobní názor, nějaká moje osobní zkušenost a předpoklad toho, jak se situace vyvine. Nemám křišťálovou kouli, nedokážu 100% garantovat, že to takhle nějak bude, ale můj osobní názor znáte. Víte, jaké jsou argumenty pro to, že ceny poklesnou, jaké jsou argumenty pro to, že ceny porostou a tohle to jsou z mého pohledu důvody, proč to tak bude nebo nebude. Ať už s mým názorem souhlasíte nebo nesouhlasíte, budu moc rád, když se podělíte o ten váš a napíšete ho dolů do komentářů. Současně, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like a pomozte mu dostat se mezi co nejvíc lidí. Pokud vás zajímá více informací o realitním trhu, o nemovitostech, o investování do nemovitostí, určitě se nezapomeňte přihlásit k odběru. Já pevně věřím, že ať je tahle ta situace pro vás jakkoliv těžká, že se z ní společně dokážeme dostat. Konec konců máme tady spoustu iniciativ, které nám s tím pomáhají, takže pokud máte možnost, pomáhejte i vy ve svém okolí, pomozte s rozvozem obědů seniorům, pomozte se šitím roušek, pomozme všem ostatním se z téhleté situace co nejdříve dostat, aby jsme se mohli zpátky začít věnovat našim investičním nemovitostem, našemu realitnímu trhu. Přeju vám hodně štěstí, hodně zdraví v téhleté složité době a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky.